Tak já si myslím, že jsme dneska viděli velmi, velmi kvalitní utkání s obou stran ve výborné atmosféře. Jsem rád, že dorazilo spoustu fanoušků i od nás a že byli taky slyšet, ale zejména domácí fanoušci vytvořili výbornou atmosféru. A říkám, obě mužstva podali velmi, velmi kvalitní bojovný a útočný výkon. Mrzí nás, že jsme dvakrát vedli a přišli jsme o vedení, když ke konci jsme možná mohli o ty body i o ten jeden bod, který jsme nakonec získali, jak jsme o něj mohli přijít, ale myslím si, že opravdu dneska naše mužstvo hrálo zhruba to, co jsme si představovali. Vytvořili jsme si poměrně hodně šancí, které jsme bohužel nedokázali proměnit a možná, kdyby jsme to proměnili, tak jsme těch bodů brali víc, ale jsme rádi, že jsme to takhle odehráli, odbojovali a podali jsme výborný týmový výkon a to, že jsme potom prohráli v dovednostní soutěži, tak takový už je hokej. Možná bychom dneska chtěli spíš dva bodíky, ale jsme rádi i za bod. Nám se ten výkon samozřejmě taky líbil. V první třetině si myslím, že Vary byly lepší a my můžeme být rádi, že to bylo jenom 1-1. Od druhé třetiny už ten zápas byl vyrovnaný a ty říkal kolega, to se mohlo otočit na jakoukoliv stranu. My jsme tam měli šance, Vary tam měli šance. Ten zápas byl moc nám líbil a celý zápas si myslím, že byly velmi kvalitní mužstva, velmi dobrá hra z obou stran a ve výborné atmosféře diváci nás znali za tím vítězným gólem, nakonec se to povedlo v penaltách a za ty dva body jsme moc rádi.